všech zemí! Vyližte si prdel! To se mi ulevilo. Draušku. Ze zdi na mě tupě zírá po trezoru temná díra. Poznám tedy bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Ve zdi byl totiž po dědovi velký trezor obce. Noky přece musí být trošičku mazlavé na povrchu. Noky? Slyšel jsem dobře. Řekla si noky? Maminčiny noky přece. Pravý noky na povrchu mazlavý a uvnitř kyprý a vláčný. Ale mluvila jsi o maminčiních vynikajících bramborových knedlících. Mluvím o senzačních maminčiných nocích. O těchto nefalšovaných, typických vídeňských bramborových knedlících. Ty se je opovažuješ nazývat Noky. knedlíky. Vysvětlím vám rozdíl mezi knedlíky a noky. Je to prosté. Knedlík se vaří ve vroucí vodě ve formě podlouhlých válečků a teprve po vyjmutí z lázně se krájí na tenké plátky a po obrubě těchto plátků může být takový knedlík trochu oslizlý. Naproti tomu typický nok se vaří ve formě kuliček nebo šišek, každý kousek oddělený zvlášť a tudíž je slizký po celém svém povrchu. I wish I were in love with you. There's nothing I most more. She's so lovely and easy to talk to. I wish I found her, never saying no. The rain is coming down. Oh,